Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dnešního společného pořadu Studia Berlín a Studia Beta Svobodného rádia, ve kterém se budeme společně s Vladimírem bavit na téma nedostatku energií a pohonných hmot v důsledku rozhodnutí německé a české vlády a o pádu průmyslu, plus samozřejmě dalších návazných tématech. No a ve vysílání vítám Vladimíra ze Studia Beta. Vladimíre, dobrý večer ti přeju. Haló, slyšíme se, Vladimíre? Ano, slyšíme se. Tak, teď už se slyšíme. Na chviličku nám to vypadlo, takže já ti ještě jednou zdravím v našem společném vysílání a děkuju, že jsi udělal na to dnešní vysílání čas, protože bude opravdu velice důležité. Takže mě to tady na chvilku vypadlo, musel jsem to obnovit, takže se omlouvám a přeji dobrý večer tobě i posluchačům. Mm-hmm. Tak, no a samozřejmě, vážení posluchači, vaše dotazy posílejte SMS-kami dnes na telefonní číslo Studia Berlín 608 065 958. No a po přestávce můžete na toto číslo tak jako tradičně i volat. A situace nejen kolem cen, ale i dodávek energií se díky Německu prudce dramatizuje a každý den se samozřejmě zhoršuje. Česká vláda nic nedělá. Proč? Protože jen a pouze čeká na rozhodnutí Berlína a Bruselu. A my si to nyní postupně rozebereme. Nejprve zmíním, že německá média dnes jednoznačně uvedla, že se plynovod Nord Stream 1 zřejmě již nikdy nespustí a plyn jim už nikdy nepoteče. Takže to jen pro takovou zajímavost. Co na to říkáš, Vladimíre? Vzhledem k tomu, že Spojené státy jako okupační stát Německa, protože musíme si uvědomit, že Spojené státy do dnešního dne Německo okupují jako poražený stát, jediný ze spojenců, tak ten zakázal v podstatě zprovoznit Nord Stream 2 a my víme, že z ruské strany už vyšlo ohlášení, že Nord Stream 2 je natlakován a připraven k okamžitému spuštění. Ale z toho, že to, co ohlásila německá vláda, že nepustí Nord Stream 1 ani Nord Stream 2, tak v podstatě znamená, že to bude deindustrializace Německa a tím pádem Evropské unie, protože Německo po odchodu Velké Británie je největším ekonomickým tahounem a největším průmyslovým gigantem v Evropské unii celkem. Mm-hmm. Ano, je to přesně tak a samozřejmě na tom vydělají Spojené státy americké, to je prostě jasné. Mimochodem, Spojené státy americké vydělávají už nyní horentní sumy na ty energetické krizi. Já hned, protože toho máme hodně, tak já hned přejdu k tomu prvnímu bodu. A to je, ten se týká právě dění v Německu v těch posledních dní a můžeme říct i hodin. Státní spolková síťová agentura se připravuje na kolaps trhu s plynem. Tento státní úřad chce zorganizovat dodávku prostřednictvím bezpečnostní platformy, jak včera uvedl mainstreamový deník Die Welt. Spolková vláda již na jaře oznámila, že chce nejhorší možnou krizi, to znamená kolaps trhu s plynem uprostřed zimy, zvládnout takzvanou digitální bezpečnostní platformou. No a ve středu představila spolková síťová agentura softwarový balík, kterým chce stát v nouzi alokovat nedostatkový zemní plyn podle potřeby. Ten je nyní, tedy alespoň podle vyjádření toho úřadu, té spolkové síťové agentury, připraven k použití. Tato platforma pro bezpečnost plynu se použije v případě, kdy spolková vláda vyhlásí nouzový stupeň kvůli akutnímu nedostatku plynu. Třetí a poslední stupeň eskalace v národním plánu pro případ nouze v oblasti plynu.
Použije se tedy v případě, kdy se trh s plynem zhroutí kvůli přerušení dodávek plynu z Ruska, což znamená, že spotřebitelé již nebudou moci být zásobováni. Byl tak vytvořen komunikační nástroj, který mohou dodavatelé energie a provozovatelé plynovodů používat ke každodenní výměně dat se, a tady zdůrazňuji, státní spolkovou agenturou pro sítě a rozhodovat o tom, kdo a kolik plynu v Německu získá. Povinnost registrace na webu této bezpečnostní platformy mají ale od 1. října pouze největší spotřebitelé plynu, tedy největší firmy. No a mezi 2500 hlavními spotřebiteli plynu z řad společností představuje 70% potřeby plynu zvládnutelná skupina 250 společností. To znamená, že 2500 minus 250, 2250 firem prostě padne. V případě, a to se bavíme o obrovských gigantech, v případě nedostatku je bude stát pravděpodobně podporovat jako první. Všech 2500 hlavních spotřebitelů však musí do konce října předložit řadu údajů. Patří mezi ně odhadované náklady na přerušení dodávek plynu, množství plynu zbývajícího ve společnostech a sociální význam jejich produktů. Každá společnost, která bude dostávat plynové příděly, dostane určenou hodnotu maximálního výkonu, kterou je třeba v denním průměru dodržovat. No a podle scénářů vypracovaných spolkovou síťovou agenturou je kolaps trhu s plynem a vyhlášení nouzového stavu letos v zimě stále akutním nebezpečím. I kdyby na začátku roku začaly fungovat dva terminály na skapalnělý plyn na německém pobřeží Severního moře a průmysl by ušetřil těch avizovaných 20% spotřeby plynu, stále by byl od prosince nedostatek plynu s deficitem 222 terawatthodin. Scénář navíc předpokládá, že Německo tak jako tak ušetří maximálně pouhých 5% a žádných 20. No a na závěr, i kdyby se průmyslu podařilo ušetřit více než 20%, německý vývoz plynu by se stejně musel snížit o 35%, a to se týká i nás, aby se odvrátil nedostatek plynu v Německu. Takový nedostatek solidarity v tržní intervenci by však mohl mít v Evropské unii jednoznačně negativní dopad na Německo. Takže tady z toho vyplývá, že, nebo tady, no, tady z toho vyplývá v podstatě, že zřejmě se vyplní ty prognózy, že Německo prostě k nám další plyn nepustí, nebo že ho zadrží. Tak Vladimíre, co říkáš na tenhle ten kolaps trhu s plynem? Je to to, co jsme očekávali, pokud nedostane Evropská unie, především Německo, rozum. A na rozdíl od států, které si prozíravě vyjednali, a to jsou i členové Evropské unie, prozíravě vyjednali ty přímé dodávky, tak tady to znamená, že nám pan premiér Fiala v hrdlo lhal. Teď to přetahuju na Českou republiku. Ano. Protože my dostáváme všechen plyn z Německa. My nedostáváme plyn přímo z Ruska, ale z Německa. Protože jsme to všechno neprozřetelně prodali, včetně těch zásobníků, k tomu se dostanu. Ano. To znamená, že ta naivní a hloupá idea pana premiéra Fialy, že v případu, že v České republice nebude plyn, že nám ho Němci pustí, tak je lichá, je lživá, on to ví. A on také ví, že se nechtěla česká vláda, a to nejenom Fialova, ale i Babišova, to musím říct, nechtěla, ale i Sobotkova, koupit za 12 miliard nádrže,
ty zásobníky na plyn, které jsou na našem území a byly české a byly neprozřetelně prodány, takže my jsme zaplatili do nás zásobníků plyn za 35 korun, ale ten plyn je v německých nádržích nebo zásobnicích a německé firmy mají právo s ním nakládat podle svého uvážení. Takže my jsme jedni z největších idiotů v Evropské unii, protože my si naplníme si zásobníky, které tady máme, ale nejsou naše a nemáme vůbec žádnou jistotu, že ty zásobníky plynové budou použity pro český trh. Mm-hmm. A je velice zajímavý, že právě i tady s touhletou tézí nebo s tím postupem koketuje i největší mainstreamový německý deník Welt. Takže já osobně, pokud k tomu můžu říct, tak samozřejmě a jak znám Němce, a teď myslím ti, co jsou hlavně tedy ve vládě, tak vůbec si nemyslím, že by nám sem něco dali, protože samozřejmě oni se budou chtít co udržet u moci, takže ty dopady na ty Němce nebo na to Německo budou chtít co nejvíce minimalizovat. No a Vladimíre, co by znamenalo, prosím tebe, to zhroucení toho trhu s tím plynem, protože my teďkon, a ty jsi měl na to výborný vysílání s energetickým expertem panem Štěpánem, tak co by vlastně znamenalo, my teďkon tedy platíme, nebo oni nám zastropovali, tak ať to řeknu přesně, ten plyn, ty ceny toho plynu. Jenomže to zastropování je samozřejmě podvod, protože na rozdíl od takových Slováků, tak to zastropení fialovou vládou je s dopadem na rozpočet. Za prvé, za druhé, Slováci to udělali velmi šikovně, protože tam nebudou nic dotovat, tam si ty firmy snížili své zisky, i když jsou veliké, i tak, potom snížení těch zisků. A udělali to velice jednoduše, protože řekli těm největším producentům toho plynu nebo těm distributorům, že v případě, že to nesníží na tu cenu, kterou oni si řekli, tak že jim uvalí, a na to mají právo, tak velké daně, že se ty daně budou mnohem, mnohem vyšší, nežli ztráta toho zisku. A samozřejmě to by bylo likvidační pro ty firmy, no tak radši snížili na tu požadovanou výši. Mimochodem mají asi 4x menší cenu, než máme my za ten plyn. Mm-hmm. Ovšem otázka je, zatímco Slováci se mohou napojit na další věci, na další plynovody, my ne. My tady v podstatě dnes nemáme, máme tady plynovody, ale ty nám nepatří. A jen vidíme to i na loňském covidu, jak se chovají Němci. Nám tam přišli, to je jenom ilustrativní případ, jak to bude s plynem. Nám tam přišly lodě z Číny s těmi rouškami a já nevím s čím ještě, s tím materiálem zdravotním proti covidu vymyšlenému a uměle rozšířenému, to musím podotknout. A Němci si vydali, nebo mají zákon, že v době nouze mohou zabrat bez jakýchkoliv náhrad veškerý materiál týkající se k předmětu toho nouzového stavu bez náhrady. A sebrali nám, Dánům, Rakušanům, zkrátka všem, kteří to chtěli těma loděma přes německé přístavy dostat k sobě, tak to normálně sebrali. A myslet si, že v době, kdy jim bude krachovat průmysl pro nedostatek plynu, protože Evropa, ať si to vám to líbí nebo nelíbí, je z 90% závislá na tom ruském plynu, tak nám nepustí ani ťuk. Ale Zdenku, ono je to o to horší, že oni si zároveň vyměňují smluvně, že ČES a my, i Česká republika, budeme dodávat
tolik elektřiny do Německa, v době tedy, kdy nepůjde ty větrníky a ty soláry, aby to neohrozilo německý trh s energetikou elektrickou. Mm-hmm. Takže my to tady vyrobíme, my tady platíme všechno a dáváme to za strašně nízkou cenu, v podstatě zadarmo, do Německa, namísto toho, abychom řekli, tak jestli vy nám nebudete posílat žádný plyn, tak od nás nedostanete ani jednu megawatt hodinu elektriky, tak Fialová vláda zase padne na zadek a radši ožebračí české lidi. Mm-hmm. Čeká nás v zimě opravdu politicky horké, ale jinak životně velmi chladné a nepřívětivé časy. Mm-hmm. Já se k tomu samozřejmě za chviličku dostanu, protože teď už se to netýká jen plynu, teď už se to týká i ropy a pohonných hmot. Ale než se a to je další věc, ano. Ano. Ale než se k tomu Vladimíre dostanu, tak já jsem byl v šoku z té grafiky, kterou zveřejnil úřad vlády, kde právě bylo znázorněný ta situace, o které ty jsi mluvil, že když my vystoupíme z lipské burzy, tak Němci nám nedají z Německa plyn. A samozřejmě plyn a ropu. A je to naprosto něco neuvěřitelného i vlastně v tom smyslu, že tady nám Fialova vláda tvrdí, a tvrdí to i Unie, jak nás ten zlej Putin vydírá plynem. Přitom Českou republiku vydírá stejně tak, tedy podle této logiky, i Německo, které nám prostě nechce za nedodržení určitých podmínek přeposílat plyn. Tak já se potom ptám, v čem to vlastně žijeme. Jo, je to prostě postavený na hlavu. A ano, Evropská unie nás skutečně dlouhodobě vydírá. Já bych v tomhle tom mohl pokračovat, ale já si asi myslím, že každý ví, o čem mluvím. Tak. A nyní se dostanu k poslednímu dění v Německu, které je natolik závažné, že mě až překvapuje, že jsem v takovém znění nenašel informace vůbec nikde na českém mainstreamu. Německo totiž převzalo kontrolu nad Rosneft Deutschland a PCK rafinérií ve Švetu. A to pro nás v zimě může mít a zřejmě bude drastický důsledky. O co jde? Spolková vláda v pátek ráno oznámila, že majoritní vlastníci rafinérie PCK v Braniborském Švetu, tedy dvě dceřinné společnosti ruské státní společnosti Rosneft, budou svěřeny do správy státní spolkové síťové agentury. No a tedy pod státní kontrolou. Německá vláda se na úrovni Evropské unie zavázala, že od 1. ledna 2023 přestane používat ropu z ruských ropovodů. Dosud na dodávkách ropy ruskými ropovody byla PCK rafinérie závislá. Rafinérie byla dosud zásobována ruskou ropou ropovodem Družba. Německá vláda chce garantovat dodávky pomocí vlastních zásob se zásobami z rafinérie a uzavřením smluv s Polskem. Stále není ale jasné, zda by ropa měla do Švetu přes Polsko proudit. Toto rozhodnutí je na Polsku. To řekla v pátek ráno mluvčí ministerstva německého ministerstva hospodářství. No a německá vláda s tamní vládou jedná už měsíce. Jak vysoké bude nyní předpokládané vytížení rafinerie,
mluvčí ale nedokázala přesně říci. Tak jako u plynu, dodávky nejsou v Německu vůbec dopředu zajištěné. PCK rafinérie má kolem 1200 zaměstnanců a je považována za ekonomický pilíř regionu kolem Švetu. Rafinérie také zásobuje palivem velké části severovýchodního Německa, tedy benzínem a naftou. Zprávy svěřeneckého fondu vstoupila v platnost dnes a je zpočátku omezena na 6 měsíců. Náklady na to musí nést dotčené společnosti. Spolková síťová agentura tak může odvolávat a znovu jmenovat členy správní rady a vydávat správní radě pokyny. Právním základem zprávy svěřeneckého fondu je ustanovení zákona o energetické bezpečnosti. No a v souladu s tím je tento krok možný, pokud by společnost jinak nebyla schopná plnit své úkoly sloužící společnost a existuje riziko, že nebude narušena bezpečnost dodávek. Proti rozhodnutí lze podat stížnost do jednoho měsíce. V podstatě to znamená, že Německo nás odtrhlo i nejen od dodávek ruského plynu, ale i od dodávek ruské ropy. A to od 1. ledna 2023, což je samozřejmě katastrofální. A co se týče té rafinérie v tom Švetu, tak tato rafinérie zpracovává ropu na benzín a na naftu i pro Polsko, Českou republiku a Slovensko. A já se za chvilku dostanu dál, protože já tu mám jeden takový, řekněme, takový příspěvek, záznam z jedné tiskové konference, 2,5minutový, ale než se k němu dostanu, tak samozřejmě Olaf Scholz, ten všechny a vlastně celá spolková vláda mediálně všechny ujišťují, že dodávky budou, že nedostatkem nikdo trpět nebude, že ty místa pracovní v těch rafinériích, že jsou zajištěná, že se propouštět nebude a že produkce samozřejmě, nebo ta výroba produkce bude pokračovat. Jenomže takto se to prezentuje na veřejnosti, ale vnitropoliticky je ta situace úplně jiná a my si to za chviličku povíme. Ale než si to povíme, tak Vladimíre, já jsem třeba vůbec nevěděl, že německá vláda se na úrovni Evropské unie zavázala, že od 1. ledna 2023 přestane brát ropu. Pro mě je to vlastně dneska úplná novinka. Tady se to taky nikde neobjevilo, já jsem se to taky nedověděl, ale je to pro Českou republiku je to ještě horší o to, že ty naše skvělé vlády prodali rafinérii třeba v Kralupech, to je hlavní dodavatel ropy a benzínu, prodali polské firmě Orlano a zbytek jsme dostávali ze slovenského Slovnaftu. Ale jestliže Německo se zavázalo, že přestane odebírat ropovodem Družbua, který jsme mimo jiné z 50% až na území České republiky financovali kdysi my, jako Československo, tak v podstatě my jsme odstřiženi od výroby benzínu a nafty, protože, jak známe Poláky, ty nechtějí dávat ten plyn ani ropu přes Rusko do Německa, protože to chtějí odstřihnout, ty ho nenávidějí Rusko až do sebezničení, tak samozřejmě, že Orlán nebude vyrábět polské, tyto, a největší tragédie je, že jsme to prodali polskému státu, protože ta rafinérie, ten Orlán, to je státní podnik, to není soukromý podnik, to je státní podnik. Je to naprosto neskutečné. To znamená, že my tady nemáme vlastní zdroj, i kdybychom tu ropu měli,
tak nemáme vlastní zdroj, kde bychom to rafinovali. Mm-hmm. A protože je předpoklad, že přestanou dodávky i ze Slovnaftu, který to doplňoval, ze Slovenska, tak tady ta krize pohonných hmot hrozí taky. A já už jsem se dozvěděl z kuloárů, zatím se to velmi tutlá, vážení přátelé, ale že se tady zavede omezený příděl pohonných hmot. Takzvaný lístkový systém. Zkrátka člověk dostane právo na určité množství paliva, tedy benzínu nebo nafty, na auto a rodinu. A dokonce jsem slyšel přímo katastrofické názory, že by to vypadlo spod Pirátů, ale je to utajené, protože to se to nesmí dát na veřejnost, tak proto to tady říkáme. Tak já tomu, abych se vám přiznal, moc nevěřím. Myslím si, že to je přehnané, ale slyšel jsem už názory, že by měl být 5 litrů na měsíc nebo na týden, to bych teďka nevěděl, na auto a rodinu. Tak ti lidé, kteří vyjezdili do práce autem a jiný nemají prostředky, no tak by byl velký problém. Ale ono by byl velký problém z vesnice i uživit, protože jak by se ti lidé dostali nakoupit, když na těch vesnicích se tady zrušily ty malé obchůdky. Je to tragédie, kterou si nedokážeme představit, protože kromě toho, že nám bude stát šílený peníze elektřina, plyn už teďka začíná zdražovat. I když se zastropoval, tak už ceny plynu rostou nahoru. Takže a teďka ještě pohonné hmoty. Čeká nás tady opravdu velmi, ale velmi zlé období. A já jsem přesvědčen o jedné věci, vážení přátelé. A to není zdaleka všechny tragédie, které na nás hrnou. Pokud opravdu neuděláme všichni všechno proto, abychom tuhletu vládu vymetli a abychom tam ustanovili jako národ, protože stát jsme my, národ, ne oni, která nepůjde nebude poslouchat Brusel, ale vystoupíme z Evropské unie a z NATO, ať to stojí, co to stojí. Protože když nevystoupíme, tak nás stejně ekonomicky a lidsky zničí. Tohle to se je potřeba si uvědomit. Takže tady vystoupení z NATO hrozí jedna jediná závažná věc, a to je, že by NATO přišlo bránit demokracii k nám do země, asi tak, jako přišlo bránit demokracii do Jugoslávie. Z toho já mám strach. Já taky, a oprávněný, protože samozřejmě my jsme jako Česká republika enormně důležitý stát, i když jsme v podstatě malí. Vladimíre, jak jsi říkal, že moc nevěříš tomu systému, těm 5 litrům na nějaký určený období a podobně, tak já mám teďkon jak pro tebe, tak pro posluchače záznam z jedné tiskové konference, a myslím, že z toho záznamu, až si ho poslechneme, tak vyplyne vlastně ten katastrofální stav takový, jaký nás skutečně čeká. Sasko totiž to s naprostou jistotou nebude mít ani plyn, ani proud a ani pohonné hmoty. No a Česká republika, tedy i Slovensko, jsou tím dramaticky ohroženy. Já jsem včera obdržel záznam tiskové konference po jednání obecní rady zemského kraje Pirna. Pirna pro posluchače leží téměř na saských hranicích s Českou republikou,
je to pár kilometrů od Děčína. Já vám nyní tento zhruba 2,5minutový záznam pustím nejprve v originálním německém jazyce. A to z toho důvodu, aby někdo nemohl tvrdit, že si tu něco vymýšlíme. A poté vám záznam interpretuji přeložený v českém jazyce. Takže já vám jdu pustit teď ten záznam. Schönen guten Abend zusammen. Mal ganz kurz. Wir hatten heute Kreistagssitzung und da haben wir dort, beziehungsweise der Landrat, der war halt erschreckend ehrlich. Also ich bin immer noch ein bisschen geschockt, muss ich sagen, also dass der so ehrlich war. Wir werden diesen Winter, wenn ganz oben unsere geliebte Bundesregierung hier umsteuert, definitiv hier im Landkreis auf eine Energiekrise zulaufen. Das heißt, das fängt beim Treibstoff an. Unsere Top-Grünen haben ja beschlossen, ein Ölembargo gegen den Russen auszusprechen. Das heißt, die Raffinerie Leuna und Schwedt werden nicht mehr beliefert. Zumindest nicht in dem Umfang, wie sie es eigentlich benötigen. Und die produzieren Sprit für Polen, Tschechien, Slowakei und den Osten von Deutschland. Und der Landkreis Sachsen-Schweiz geht davon aus, dass mit Inkrafttreten dieses Ölembargos zu Jahresende 40% der Autofahrer und Logistiker hier im Landkreis kein Benzin mehr haben werden. Das heißt, wir haben jetzt ungefähr 100%, also jeder kann auch tanken. Und 40% von den Leuten, die jetzt noch tanken konnten, werden das im Winter nicht mehr können. Das heißt, unbedingt, wer kann, ein bisschen Sprit bunkern in entsprechenden Kanistern. Das muss ich euch nicht erklären. Wichtig ist, viel wichtiger ist aber, dass wir auch entsprechende Lebensmittelreserven wie Getränke und Konserven bei euch einlagert. Weil die Logistiker jetzt schon Probleme haben, dieses AdBlue zu tanken. Und es gibt schon, da gibt es jetzt schon Engpässe. Und wenn du es tanken kannst, dann wird das Zeug immer teurer. Und man geht davon aus, dass es dann zum Jahresende nur noch in ganz, ganz, ganz kleinen Mengen zur Verfügung stehen wird. Das heißt, eindecken mit Lebensmittel und Wasser. Das ist das A und O für mindestens 10 bis 15 Tage. Ja. Und von der Stromversorgung ganz zu schweigen. Also man überlegt jetzt schon auf Seiten des Landkreises, ob man eine Priorisierung einführt oder Priorisierung einführen muss, weil die Energieversorger wie Sachsen Energie nicht garantieren können, dass die für jeden Haushalt und für jedes Unternehmen und für jedes Pflegeheim, Krankenhaus die Menge an Energie zur Verfügung stellen können, wie sie es brauchen. Das heißt doch daran denken, wenn der Strom ein paar Tage weg ist. Notstromer und so weiter und so fort, das muss ich euch ja alles nicht erklären, ihr kommt da vom Dorf. Das ist auch keine Panikmache, das sind auch nicht meine Worte, das sind die Worte von unserem Landrat. Und der ist eigentlich sonst nie so, der ist eigentlich sehr seriös und sehr regierungstreu, aber der ist, selbst der ist heute vom Glauben abgefallen. Also das auch bitte ernst nehmen und Stück für Stück berücksichtigen. Danke. Já to teďkon vám přeinterpretuji v českém jazyce, co zaznělo na této tiskové konferenci a prosím pozorně poslouchejte. Pěkný dobrý večer všem, pouze v krátkosti. Dnes jsme měli jednání obecní rady a tam jsme měli, tedy přesněji řečeno zemská rada, děsivou debatu. Jsem z toho ještě trochu v šoku, musím upřímně říci, že to bylo právě tak upřímné. My budeme mít celou tuto zimu, pokud to naše milovaná spolková vláda otočí, definitivně v našem zemském kraji rozjetou energetickou krizi. To znamená, a začíná to u pohonných hmot. Naši top zelení se rozhodli uvalit embargo na ruskou ropu. To znamená, že rafinérie v Lojně a Švetu nebudou nadále zásobovány. Minimálně ne v takovém množství, jaký potřebujeme. A ty produkují pohonné hmoty pro Polsko, Českou republiku a Slovensko a východ Německa. A kraj Saské Švýcarsko z toho vyvozuje, že těmito pohonnými hmotami poháněná vozidla 40% řidičů aut a nákladních vozidel zde v tomto zemském kraji nebudou mít žádný benzín. To znamená, že 100% řidičů si nyní může natankovat a 40% z nich si v zimě už nenatankuje. To znamená, každý stůj, co stůj, kdo může,
ať si zajistí trochu paliva. V odpovídajících kanistrech, to nemusím nikoho učit. Důležité je, ještě důležitější je ale, abychom si udělali zásoby důležitých potravin jako nápojů a konzerv, protože dodavatelé mají již nyní problémy tankovat AdBlue. Již nyní vznikají úzká místa a ještě může tankovat, tankuje stále a ještě ten, kdo může tankovat, tankuje stále dráž. Vycházíme z toho, že ke konci roku budou k dispozici pouze velmi, velmi, velmi malá množství pohonných hmot. To znamená zásobit se potravinami a vodou. A to na minimálně 10 až 15 dní. A o dodávkách elektřiny se úplně mlčí. Už se v rámci zemského kraje uvažuje o tom, zda se budou muset zavést přerozdělovací priority. Zřejmě se stane, že se budou přerozdělovací priority muset zavést, protože dodavatelé energií, jako Sachsen Energie, dodávky již nyní nemohou garantovat a nebudou moci dodávat energie pro každou domácnost, pro každý podnik a pro každou nemocnici tak, jak je potřebují. To znamená myslet na to, že nepůjde několik dní proud. Elektrické centrály a tak dále, to snad nemusím nikomu vysvětlovat. To není žádné vyvolávání paniky, to nejsou moje slova, to jsou slova naší zemské rady. Ta jsou samozřejmě velmi věrohodná, provládní a důvěryhodná. Tak to je berte vážně a krok po kroku k nim přistupujte. Takže to je ten záznam, který jsem vám chtěl dneska pustit. Je jasné a evidentní, že na určitých místech, nebo hlavně v tom bývalém východním Německu, začíná již nyní být ta situace velice dramatická. A jenom k tomu AdBlue, to je ta přísada do těch dieselových aut do nákladňáků, tak ten nedostatek toho AdBlue hlásí celé Německo a samozřejmě psali o tom už i minulý týden německé mainstreamové noviny. Takže je to pravda a ta úzká místa a ty problémy s těmi dodávkami budou v podstatě to nejhorší, co v téhleté krizi nebo s čím se v téhleté krizi setkáme. Takže Vladimíre, jak vidíš, pohonné hmoty na příděl, tak ty skutečně budou. A samozřejmě bude na příděl i elektrická energie, plyn a podobně. Co na tenhleten výstup tedy toho té zemské rady v té Pirně, co na to říkáš? Pokud se to objevilo na té zemské radě, tak je to oficiální a já jsem velice rád, že si tam dal to v originále, aby nás nikdo nemohl zase pomlouvat, že jsme konspirátoři a dezinformátoři a já nevím, co ještě. Protože ty informace, které jsem dostal o těch 5 litrech na vozidlo a na blíže neurčený časový úsek, nevím, jestli to bylo na měsíc, tak to v podstatě může být realita tady i u nás. A druhá taková eventualita byla, že se budou smět pohybovat po silnicích vozy jenom občas, a to podle koncového čísla SPZ-ky, to znamená lichá, budou jezdit liché dny, sude, ale ještě navíc budou ty lístkový systémy nebo tyhle ty omezené systémy. Co to pro nás znamená? Znamená to pro nás mnohem horší záležitost než zima v bytech a drahá energie a vypínaná energie. Protože Česká republika je z 80% závislá na dovozu potravinového zboží.
díky tomu, že jsme si sem nechali dát tolik nadnárodních korporačních řetězců, nechali jsme si zničit totálně zemědělství, takže když nebudou mít ty řetězce, ti dopravci, kteří jim tam denně vozí kamiony zboží, když nebudou mít to AdBlue, a ten problém už tady je, ten už tady byl před časem, toho byl taky nedostatek velký, tak je to do nákladňáku, není to do osobáku. Tak aspoň já se tak domnívám tedy. Já to do svého auta nedávám. Tak a jezdí mi to. Takže zatím tady bude výrazný nedostatek potravy. Potraviny nebudou, protože se nebudou mít kdo dovážet. Zdenko, a co to znamená? Tam, kde je něčeho nedostatek, zákonitě roste cena. Ano. Takže to, co jsem před 9 lety zpracoval a četl o těch plánech nového světového řádu na schudnutí obyvatelstva, tak to se dnes dostává do té poslední fáze. A zeptám se tě, my tady se vymlouvají ty naši politici, co na to říkáš ty, že to je nejdřív covid, teď je to válka na Ukrajině. Ale já jsem dneska četl, že jsou ohromné protesty proti vládě na Srí Lance, protože tam je drahá energie, drahé pohonné hmoty, drahé potraviny. Co má společného, covid je pryč, co má společného Srí Lanka, ten někdejší Ceylon, s válkou na Ukrajině. A přesto to tam je. A jsou protesty ve Spojených státech. Jsou protesty v Jižní Americe. Všude na světě se zdražuje. Je to systém. Je to naplánované a dělají to všechny vlády, které jsou ustanovené těmi hajzlíky. Proč se tomu brání třeba Ruská federace, brání se tomu Čína, brání se tomu ale i Vietnam, jo? No, protože tam zatím ještě tyhleti světoví vládci těch peněz ještě tam nedosahují. Mm-hmm. Oni se tomu brání. Ale tady u nás opravdu máme, prosím vás, a to nás čekají další horší věci. Dokonce dneska jsem to četl, ekonomická rada vlády jednala o tom, že se musí zvyšovat daně, protože stát už nemá peníze na to, aby kupoval a posílal na Ukrajinu zbraně a dával jim tolik peněz za nic. Takže se musí zvedat daně. Které daně se budou zvedat? My máme v součtu daní nejvyšší daně v Evropě. Jenomže my tady máme, a já to musím opakovat pořád, aby to slyšelo co nejvíc lidí, a říkejte to dále, ku podivu, my máme tady velmi nízké oproti západním zemím platy a důchody, ale zároveň máme na rozdíl od nich jedny z největších, pokud vůbec ne největší spořílky u nás. My máme 2 biliony korun ušetřených lidmi a to je rozčiluje ty peníze. Proto je musí z nás dostat a proto přemýšlej o ten zvyšování daní. A Piráti to prozradili před volbami a jsem přesvědčen, že proto se jich lidi báli, že nám mohou zvednout ty daně na to 1 až 2% z tržní ceny nemovitosti. Vážení, myslete na to u voleb. Musíme tuhle tu pětikolku vyměst od spoda až nahoru. Abychom se zachránili vůbec, tak musíme vystoupit z Evropské unie. Nedá se nic jiného dělat, protože pokud bychom nevystoupili z té Evropské unie, tak přijdeme po všechno. Piráti, přece si pamatujete, jak řvali o tom sdílení. Oni vědí, o čem mluví, to nebyli šílenci. Tady se má zrušit veškeré soukromé vlastnictví a má tady přijít to, co si přáli, to znamená bydlíte 2, 3 v pokojem bytu, nesmysl, dostanete tam další 2 lidi, 2, 3 lidi, ať se vám to líbí nebo ne.
bydlíš v baráku jenom dva lidi, odešli ty děti, no tak tam dostaneš rodinu. Toto nám tady hrozí. A ještě, že nám ty baráky tak zdaněj, že se je neuplatíme, neudržíme. Musíme zkrátka vymést tuto vládu a vystoupit z Evropské unie, protože už nám jde o život. Uvědomte si to. Ano, Vladimíre, je to přesně tak, jak to říkáš. Teď už nám jde skutečně o život. Protože pokud si pozorní posluchači určitě všimli, tak ta Sachsen Energy nedokáže už dneska garantovat dodávky proudu i pro nemocnice a samozřejmě i ty sociální zařízení a podobně. To je katastrofa, pokud nemocnice nemůžou dlouhodobě vydržet na generátorech. Já nevím na kolik dní, ale myslím, že oni to tam mají snad jenom na 3 dny, ty generátory. A potom konec. Jinak, Vladimíre a vážení posluchači, Německo je celé poseté i obrovskými billboardy, reklamními plakáty od ministerstva pro katastrofy, nebo od spolkového úřadu pro katastrofy, pardon, který vyzývá občany, aby se na těch 10 až 15 dní zásobili. Tyto výzvy proběhly už za dob Angely Merkelové, proběhly v době, kdy vlastně tady řádila v Evropě ta migrační krize. Tenkrát tehdejší ministr vnitra de Maizière k tomu dělal i několik výstupů v televizi a v médiích, ale nyní se to opakuje a nyní je to tak tisícinásobně intenzivnější tato výzva, než byla tehdy. A samozřejmě já rozhodně toto absolutně nepodceňuji a pokud už se to na zemské nebo krajské úrovni s odkazem na zemskou a spolkovou vládu v podstatě dává takhle veřejně najevo, tak je jasné, že ten problém tady je už nyní. A že tento problém se bude pouze stupňovat, že se to neuklidní. Ono totiž s tím souvisí to, co jsem říkal vlastně v tom příspěvku předchozím, a to byl fakt, že budou chybět obrovské množství proudu i od a plynu samozřejmě i po prosinci, a to i v případě, že by se na 100% veškeré dodávky obnovily. A tady ještě musím připomenout tu naprostou neschopnost, ale tu destruktivní politiku německé vlády, podle který skáče i Fialova vláda, a to vypínání těch jaderných elektráren. Česká televize, už jsme to tu měli, tak nedávno s velkým jásotem a s velkou chválou napsala článek, že vláda nechá podle New York Times, tedy se odvolávali na New York Times, poslední 3 jaderné elektrárny v provozu. Jenomže vůbec to nebyla pravda. Oni sice ty elektrárny úplně neodstaví, ale oni je dají do takzvaného nouzového režimu. Jenomže bezpečnostní a zejména energetičtí experti varují, že jadernou elektrárnu prostě nelze dát jako takzvanou záložnou elektrárnu nebo použít jako záložnou elektrárnu, protože jaderná elektrárna nefunguje na tlačítko zapnout a vypnout. A že toto je velice
ale velice riskantní. Současný stav je takový, že jedna elektrárna bude odstavená úplně, a to ta nejnovější a nejmodernější, a ty dvě budou v takzvaném tom nouzovém režimu. Což je samozřejmě, říká se to opatrně, ale je to i bezpečnostní riziko. Takže uvidíme, jak se tedy těm Němcům podaří při nedostatku energie, tedy použít ty dvě jaderné elektrárny jako záložní zdroj. Já si nedělám iluze o tom, že jim to neklapne a budou mít opravdu velký štěstí, pokud se Francouzům podaří teďkon v nejbližší době zprovoznit tu polovinu odstavených jaderných elektráren, které jsou kvůli údržbě v podstatě odstaveny, jich tuším 620. A ty samozřejmě lifrovaly spoustu elektrické energie do Německa. Takže to jenom pro připomenutí k tomuhle tomu. Jinak, Vladimíre, jestli k tomu něco chceš ještě dodat? No, aby těch katastrof nebylo málo. Hmm? Protože to, co jsi tady říkal, tak to jsou katastrofické zprávy a velice krátce mě píšou lidi, že to, co říkáme, takže je sice teda informativně dobré, ale že to jsou katastrofické zprávy, že z toho mají deprese a já nevím, co ještě. My tady ve Svobodném rádiu říkáme pravdu. A ta pravda je tragická, ta pravda je strašlivá, tak tady přece nebudeme mazat med lidem kolem úst, když to není pravda. Já jsem se dočetl, že Evropská unie, některé státy Evropské unie, prý z obavy z problému na Ukrajině se záporožskou elektrárnou poslali jako dar ukrajinské vládě veliké množství jodových tabletek. Byla to taková malá notička, taková malá zprávička. Co to znamená? Dvě věci. Buď čekají, že se Ukrajincům podaří, protože je nesmysl, že by si Rusové, který obsadili tu největší elektrárnu v Evropě jadernou, to Záporoží, že by si ostřeli sami sobě, když by páchali sebevraždu, že jo? Tak pokud by se to podařilo a tam opravdu došlo k nějakému jadernému neštěstí, tak ty jodové tabulky jsou proti ozáření. Oni sice moc nepomůžou, ale aspoň něco. A druhá taková věc je, že máme informace, a budu se o tom bavit v úterý s panem Kollerem, že tam fungují už opravdu velké množství zahraničních žoldáků ze Spojených států, včetně jejich velení. Rusové už varovali, že když překročí tu linii, takže opravdu nasadí tvrdý odpor. Takže tahle ty jodové tabulky mohou taky znamenat druhou věc. A to obavy z vypuknutí jaderné války. Já teď to... Ale nemůžeme to vyloučit. V současné době to nemůžeme vyloučit, i když já bych si to nepřál, kdo by si to přál, že jo? Ale buď to je kvůli té záporožské elektrárně, anebo tohleto. Ke všemu, co nás tady ještě čeká. Já teda teď budu spekulovat, já to nedělám rád, ale ono k zamyšlení to možná je taktéž. Já jsem četl celkem dost komentářů právě týkajících se vypínání a odstavování těch jaderných elektráren v Německu a někteří se domnívají, že Němci je právě odstavují z toho důvodu, že kdyby došlo k, řekněme, k válečnému konfliktu, tak aby jim tam nespůsobili katastrofu. Já to říkám proto, protože já tuhlectu tézi nebo tuhlectu myšlenku vylučuju. A vylučuji z toho důvodu, že odstavení jaderné elektrárny není otázka několika, řekněme, hodin, dní, týdnů nebo měsíců. Ono to trvá dost dlouho. A to palivo v
těch jaderných elektrárnách, i když už nejsou připojeny do sítě nebo prostě neprodukují, jsou odstaveny, tak tam pořád nějaký čas zůstává. Je to samozřejmě otázka času, ale jak říkám, já tohleto zatím teďkon vylučuju. I když pokud ten konflikt by například vznikl, já nevím, příští rok nebo za dva roky, jo, člověk nevidí do budoucnosti, tak by to byl asi zřejmě logický krok. Ovšem potom zase na druhé straně v takový Francouzi se 60 jadernýma elektrárnama, tak ty by byly docela na tom docela špatně. No, nevím, ale jak říkám, já ten důvod jako jasný a jediný vidím už od začátku, a to ještě před volbami, ještě když dosluhovala německá kancléřka Merklová, tak už Zelení a i SPD německé, což jsou sociální demokraté, tak se chvástali tím, jak tu jadernou energetiku pohřbí, jak přejdou v rámci Green Dealu na ty obnovitelné zdroje a podobně. Oni Němci jsou, to je hlavně ti politici, ale i jejich voliči, to jsou lidi vyznačující se dvojí morálkou. Já jsem toto v životě v takové míře u nikoho nezažil. Oni na jedné straně tady budou mít Green Deal, budou mít tu nejčistější, nejzelenější energii, a na druhé straně si vydíráním, ve vztahu například k České republice, vydíráním zajistí tu takzvaně špinavou nebo jadernou energetiku z okolních států. Ale hlavně, že oni jsou ti nejzelenější. No a závěrem k tomu bych jenom dodal a připomenul, že to byla Ursula von der Leyen, která i hned, nebo krátce vlastně po svém zvolení, tak prohlásila, že Evropa, a respektive Evropská unie, bude tím tahounem a tou špičkou toho Green Dealu a vlastně dosahování těch cílů pařížských dohod a podobně. Že budou první, což mně už osobně bylo jasné, že nás žene Evropská unie do záhuby. Takže z Evropské unie pryč, protože už Evropská unie nemá co dělat. Německo, kam vyvážíme přes 80% našeho exportu, kolabuje. Hospodářsky, ekonomicky. Stejně spadne. Takže my spadneme s ním logicky a automaticky. Co se týče plynu a ropy, tak ji můžeme brát jinými cestami. Nemusíme jí brát přes to Německo. Dobře to právě vysvětloval u tebe, Vladimíre, ten energetický expert pan Štěpán a podobně. Takže opustit Evropskou unii je jediná cesta a musí to být rychle a musí to být nejlépe co hned. A za každých následků. Ano, ano. Protože pokud to neuděláme, tak nám opravdu hrozí, že jde o život. Mm-hmm. Musíme si to uvědomit. Bez potravin, bez vody, tomu bych se mohl někdy podat udělám. Já mám tady materiály o tom, jak se tady má stát, a je to plánovatý díky těm 1500 kilometrům těch větrníků na Severním moři a Baltském moři v Německu, tak se k nám dostává málo deště. Mm-hmm. A má se tady stát takzvaná Bohara, což je sdružení dvou názvů, a to je Bohemia, tedy Čechy, a Sahara. Jo, a někdy o tom, možná v pondělí o tom pohovořím. Takže opravdu toto všechno nám tady dělá Evropská unie, a pokud bychom nevystoupili velice rychle, tak je mi líto mých dětí a vnuků. Mm-hmm. A pravnuků. Tak a my máme 21. hodinu, takže si dáme teď 15-minutovou přestávku
a po ní budeme s Vladimírem připraveni na vaše dotazy. SMSky už nám chodí, budete moci i volat, a to dnes na čísle studia Berlín 608 065 958. Budeme se na vás těšit a my jdeme na pauzu. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u dnešního společného vysílání studia Berlín a studia Beta a zdravím po Skypeu i Vladimíra. Vladimíre, slyšíme se, dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer, už jsem tady. Tak je to výborný. Vladimíre, než se dostaneme k našim nebo k dotazům našich posluchačů, tak jenom ještě jednu takovou krátkou vsuvku. To, co se tady děje, tak není nic jiného než vyvádění nebo spíš ekonomické rabování České republiky. A to nejenom tedy tou formou těch cen energií a podobně, ale například i nákupem těch úplně zbytečných stíhaček F-35, které, jak jsem se dozvěděl, tak jsou stíhačky, které absolutně nedostačují vlastně technickým parametrům, těm potřebám, které my potřebujeme. Jsou nemotorné, když to tak řeknu, jsou v podstatě, mají obrovské problémy technické, přehřívají se, elektronika tam vypadává, nefunguje a podobně. A musí se, a pozor, musí se přestavovat i celá letiště a ta infrastruktura, kterou tyto letadla potřebují. A co je nejzajímavější, takže to jsou stíhačky, které jedinou věc, kterou mají, tak že umí nosit jaderné hlavice. A jsou to stíhačky útočné. Oni jsou na obranu, protože oni to kupují pod záminkou, že obrany, tak na obranu jsou úplně k ničemu. A samozřejmě přestavba infrastruktury a podobně tu cenu ještě zvedne. Proč o tom mluvím? Protože nedávno v rámci obousměrné výměny, tak se tomu tedy aspoň oficiálně říká v Německu, tak Česká republika a Slovensko poslali na Ukrajinu ty ruské tanky z těch našich zásob a dostali za to od Němců ty Leopardy A2. Jenomže oni, ty Leopardy A2, jsou starý šroty ze 70. let. Jo? A jsou to prostě šroty. Nevyhovují ničemu. A oni to vzali, a to už se neříkalo, s tím, že podepsali se dlouhodobé kontrakty na jejich přestavbu na verzi A7, kterou budou provádět Němci. Na dodávku munice, kterou budou dodávat Němci. Na přeškolení a podobně, které budou zajišťovat Němci. Takže vlastně my jsme tady, nebo tedy česká vláda, tím, že udělala tenhle ten obousměrný kontrakt, tak německému zbrojnímu průmyslu zajistila v podstatě dlouhodobý přísun obrovských peněz. Takže jenom to jsem chtěl tedy říct k tomu vyvádění těch peněz. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc. Mm-hmm. A to, že jsem se dočetl, myslím, že včera, že se americké straně podařilo snížit náklady na hodinu letu na F-35 na 600 tisíc korun. Mm-hmm. To znamená, že za jednu hodinu letu zaplatí česká vláda 600 tisíc korun. My všichni to zaplatíme. Potom se nemůžeme divit, že nejsou peníze na nic jiného. A druhá věc,
podle toho, já jsem se o tom bavil s panem Martinem Kollerem, tak on potvrdil, že my jsme tam dodali modernizované tanky T-72, a dostaneme ten stejně staré, neli starší tanky bez předmodernizací. To znamená, že na to navazuje to, co si tady říkal. Zkrátka my německému zbrojnímu průmyslu uděláme v podstatě hloupého Honzu, že mu budeme platit jeho zisky. I všichni. Ano. A jenom k tomu dodám, že Slováci jsou ještě o něco lepší, protože ty Ukrajině darovali obranný systém S-300, což bylo několik vagónů nákladu, který, pozor, hlídal a bránil před případným útokem jaderné elektrárny. Takže v podstatě Slováci darovali Ukrajině svoji nejvyšší obranu svých jaderných elektráren. Takže to jenom pro doplnění. Tak. No a já to ještě doplním, že ten slovenský S-300 ani jednou nevystřelil a byl zničen. Takže takhlec to dopadlo. Dobře, Vladimíre, takže přejdeme hned na dotazy posluchačů, protože se nám tady nazbírali. Zdravím, pánové, nestíhám zírat na ty vaše informace. Děkuji za vaši práci. Chtěl bych dodat k tomu AdBlue. Není jen do kamionů. Kvůli tlačení emisí dolů to už dávají i do osobních automobilů, hlavně SUV nebo i BMW 7. Jezdím v Německu na autotransport a vozíme to do Autohausu. To jsou prodejci aut. Aleš Maurer. Takže já děkuji panu Maurerovi tedy za jeho zprávu. A skutečně je to tak, že ty problémy s tou produkcí a samozřejmě prodejem AdBlue, této přísady do dieselových motorů, tak jsou dlouhodobé. Ta cena rapidně stoupá. Já jsem viděl, že ten jeden sáček stojí dneska už, já nevím kolik, 620 euro. A letí to stále nahoru. A hlavně je to nedostatkové zboží. A co je důležité si uvědomit, že je potřeba pro nákladní vozidla, která nás zásobují. Takže to jenom k tomu. Vladimíre, jestli chceš na to reagovat? Ne, je to v pořádku. Nemám, co bych dodal. Řekl jsi to správně. Tak. No já jenom, že to je zase záležitost, která má splnit jeden z cílů, který je naplánován dlouhodobě pro Evropu, a to je snížit maximální míru mobility obyvatel. Ano. Tak máme tady první telefonát, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat pana z Německa. Pan bývalý prokurátor Hrabin prohlásil, že von Lénová, Scholz a několik německých ministrů, že mají všetky nacisty, že to mě nevíte, že je to pravda. Tak poslouchejte dál, já na to odpovím. A děkuji vám za zavolání. Mějte se naslyšenou. Tak Vladimíre, možná by si na to mohlo odpovědět jako první ty, protože já bych se přiznal, tak já tady po těchto záležitostech moc nepátrám. Prosím tebe, zopakuj mi otázku, jsem špatně rozuměl. Von der Leinová, Scholz a ti vysocí představitelé měli předky nacisty. Tak jestli o tom něco... Ano, je to pravda. Dokonce jsem viděl fotky jejího dědečka, který byl v nacistické uniformě. Dobře, já jenom... Je tady materiál, na netu je to dohledatelné, že většina představitelů v Evropské unii, tak jejich předci byli z Německa teda původem, tak byli v té německé armádě, nacistické.
Dobře, a já jen připomenu, a je to dohledatelné v archívech na stránkách německého Bundestagu, že do druhé poloviny 70. let seděli bývalí například poslanci NSDAP pod jinými nebo v jiných stranách právě v německém parlamentu, v německém Bundestagu. Takže, tohle proto potom nepátrám, protože historicky tito lidé se neustále v podstatě do těch, a to byli ještě přímí právě, seděli v německém parlamentu. Tak, ještě dodám jednu věc, děkuji, že dovolíš. Určitě, samozřejmě. Existuje knížka, co nesmíte vědět, a tam se uvádí o Evropské unii, nebo to je knížka Nacistický původ Evropské unie. Mám to tady na uložené někde, četl jsem to. V podstatě to, co se teď děje, tak to připravovali ideologové nacistické říše, kteří nějakým zvláštním způsobem unikli všem justičním spravedlnostním orgánům a potom byli pozváni jako dobří ideologové, aby udělali zásady Evropské unie. Ta knížka byla v podstatě na internetu a bylo to včetně fotografií těch lidí a jejich životopisů, bylo to velmi zajímavé, takže de facto základy Evropské unie, tak jak my ji známe dnes, tak vypracovali nacističtí ideologové a inženýři. Mm-hmm. Myslím, ideologičtí inženýři. Tak dobře, Vladimíre, tak Němci samozřejmě, u nich je všeobecně známo, že tyhle ty ideologie, ty řekněme zdrcující, pocházejí zejména nebo jenom, ne zejména, ale jenom od nich. Tak, já jdu na další dotaz. Pane Chytro, zdravím vás i pana Kapala. Ve stručnosti, před vaším vysíláním jsem na SV poslouchal vysílání VK, velkého dezinformátora. Obhajoval Blažka a špinil SPD, samozřejmě pana Okamuru a navrženého kandidáta na prezidenta, pan Václav. Tak já pana VK dlouhodobě nečtu ani neposlouchám, takže já se k panu VK nemám potřebu nějak vyjadřovat, nicméně to, že on SPD nějakým způsobem špinil, nebo jak to kdo nazveme, to je prostě, si myslím, dlouhodobý fenomén, takže já k tomu nemám nic moc co říct. Vladimíre, možná jestli ty se k tomu chceš vyjádřit? Já jsem na tom úplně stejně. Já neposlouchám vůbec žádný pořad na Svobodné vysílači a VK už vůbec neposlouchám, protože lidi, kteří se neumějí označit svým pravým jménem, tak považuji za zbabělce a za lidi, kteří můžou si nalhat, co chtějí. No a za druhé, já jsem se bavil s bezpečnostními orgány, kteří pracují na formě té boje proti elektronické kriminalitě. A když jsem říkal, jak je to možné, že tito odborníci kriminální nedokáží zjistit, kdo to je, tak on se mi akorát usmál a říkal, to je otázka 5 minut. Mm-hmm. Takže je to velice zajímavé, že se nikde z těchto míst neobjevilo, kdo to je. Ano, samozřejmě dohledatelný je úplně každý, ne, že není, a je to jenom otázka času, jak říkáš ty, Vladimíre. Jenom pro mě je pan VK nedůvěryhodný za prvé proto, že ty jeho články, které on píše, tak, že tam je půlka pravdy a potom půlka, řekněme, nějakého jeho postoje. Pokud bychom to měli brát tak, jak on to píše, nebo tedy já, ať mluvím za sebe, tak už by zeměkoule musela dávno zaniknout. A za druhé, protože je to člověk, jak se říká, bez tváře a bez identity, tak my, kteří ukazujeme v podstatě svůj obličej
a máme tu naši identitu otevřenou, transparentní, tak on je prostě tímto pro mě naprosto nedůvěryhodný. Ale někteří lidi ho poslouchají, tak to už je potom na každém z nich. Já nikoliv. Tak, neříkám přesně tak, jak jsi říkal. Ano, ano. Tak a já jdu na další dotaz, který tu máme. Díky za informace, pánové. Mám obavy, že pokud se pokusíme vystoupit z Evropské unie příliš pozdě, nebudou mít sousedé žádný problém nám v tom i třeba zabránit, protože máme snad nějaké přátelé ještě. Budeme na tom úplně nejhůř. Než to dojde i jiným národům. Mějme odvahu vystoupit a modleme se. Paní Emma. Tak, Vladimíre, jestli chceš, můžu ti dát první slovo? Tak máme, samozřejmě máme přátelé. Já jsem se bavil s lidmi, kteří navštěvují Rusko. Zaprvé to byl válečný zpravodaj Milan Zadělá, který tam jezdí sledovat ten konflikt jako profesně, protože tam natáčí ty pro mexickou televizi. To je taky zajímavé. On natáčí a je placen mexickou televizí za to, že sleduje ty válečné situace vůbec v Evropě a ve světě. Mm-hmm. Tak ten se ptal, jak se lidi na Krymu, na Ukrajině, v Rusku dívají na Čechy. No tak Ukrajinci jsou ti, co jsou zarytí banderovci, tak ti jsou nadšení, jak jim pomáháme, jak je v podstatě, jak se tady mají dobře. U nás to jsou tady těch 400 tisíc. Ti Rusové vědí, i Krymané, i přímo v Ruské federaci, tak ti lidé vědí, že čeští lidé proti ním tu nenávist nemají. Protože vědí, že jsou to Slovani. A největší tragédií je to, co prohlásili, já myslím, že to říkal Clausewitz nebo Bismarck, jeden z nich, já teďka nevím který, že aby se získalo nerostné, vůbec porazila Ruská federace, tak se musí porazit slovanstvo samo. Mm-hmm. A to je ta největší tragédie, že Slovan zabíjí Slovana a nenávidí Slovana, a to platí i o Polácích vůči Rusům. Mm-hmm. Vladimíre, jenom k tomu vystoupení z té Evropské unie. Ten proces trvá, já myslím, že podle Lisabonské smlouvy 2 nebo 3 roky. Já teď konci nejsem jistý. Jo? Není to ze dne na den. Nicméně nikde není psáno a dáno, že se nemůžeme chovat tak, jak se částečně chovají třeba Maďaři, pardon, a jak se částečně chovají třeba Poláci, a v podstatě hážou některým těm nařízením a příkazům a směrnicím a nevím čemu všemu tomu Bruselu vidle. Jo? Takže jako vystoupit samozřejmě ano, ale já jsem 100% přesvědčený o tom, že my potřebujeme, aby vláda, naše česká vláda, prostě začala tuhle samodestruktivní diktaturu, která k nám z Bruselu a z Berlína přichází, tak aby ji začala prostě sabotovat a bojkotovat. Protože jinak nás ty Němci smetou prostě sebou. To je evidentní a jasný. Já bych jenom k tomu, Zdenku, řekl jednu věc. Lisabonská smlouva je podepsaná, nebo ne, sepsaná právě tak, aby to vystoupení trvalo tak dlouho, jako jsme viděli ve Spojeném království, tedy Anglii. Mm-hmm. A na druhou stranu řeknu historickou zkušenost. Podobné dlouhodobé vystupování, velice problematické, je z Mezinárodního měnového fondu, který úmyslně, záměrně a sofistikovaně zadlužuje země tak, že mají nesplatitelné dluhy, a po celá desetiletí a nejlépe v staletí platí jenom úroky z toho dluhu, takže aniž by se snížila o $1, o 1 korunu ten úroveň toho původního dluhu, tak na těch úrocích za tu dobu se zaplatí třeba 3-násobek, 4-násobek ceny té původní půjčené. Mm-hmm. Takhle funguje Mezinárodní měnový fond.
V roce 1953 Československo bylo v Mezinárodním měnovém fondu za první republiky. Za druhé světové války v období 39 až 45 byla činnost Mezinárodního měnového fondu utlumena na okupovaných územích, tedy Německem, a okamžitě po 45. roce se ti emisaři Mezinárodního měnového fondu urychleně nacpali sem k nám a řvali o tom, že jim Česká republika musí, nebo Československo tehdy, musí vrátit investice, které tady za první republiky dostali. Protože my jsme měli část našeho zlatého pokladu ve Spojených státech a část ve Velké Británii, tak aby byli ty Mezinárodní měnový fond a jeho akcionáři, kteří byli třeba plzeňské Škodovce, kterou sami si rozbombardovali, a my jsme ji potom znárodnili, tak jsme to všechno jim to museli zaplatit. Mm-hmm. Dokonce jsme museli zaplatit i za naše letce, kteří padli v boji za Velkou Británii, tak jsme museli zaplatit i kaničky do bod a pohřby. Ano, je to je pravda. Mm-hmm. Tak další věno. A v 53. roce přišla ta měna, která ožebračila československé lidi, kteří měli nějaké peníze našetřené, ale ona měla i jedno velké pozitivum. Ze dne na den československá tehdejší komunistická vláda vypověděla bez jakékoliv náhrady pohledávky Mezinárodního měnového fondu v Československu a přerušilo s ní veškeré styky a ty peníze, které na nás požadovali, jim zkrátka nedali. A teď ten Mezinárodní měnový fond a ten Západ byl před rozhodnutím buď se na to vykašlat, anebo jít do války s Československem, tím pádem s celým sovětským blokem. Mm-hmm. Nestalo se nic. Já jsem přesvědčený o jedné věci. Mám obavy z NATO. Veliké obavy z NATO. Ale kdyby se některý stát Evropské unie rozhodl a řekl od 1.1.2023 přerušuju všechna, naprosto všechna jednání s Evropskou unií, všechny platby, nic nám neposílejte, my vám nebudeme nic dávat. Takže by se to dalo vyřešit. Samozřejmě Evropská unie by dělala všechno pro to, aby k tomu nedošlo, protože ona potřebuje kolonie. My nejsme už ani kolonie, my jsme opravdu hůř než protektorát, protože si tady poroučí kde kdo. Já jsem přesvědčený o tom, že pokud se nepůjde takhle konfliktně do toho odchodu z Evropské unie, řekl bych revolučně, takže to za tu dobu, totiž by nás stačili za ty 3 roky, nebo jak by to trvalo oficiálně, tak nás stačí totálně zničit. A když neodejdeme, no tak je to naprosto jasné. Mm-hmm. Já s tebou absolutně, Vladimíre, naprosto souhlasím a tu cestu vidím úplně stejně jako ty. Takže půjdeme na další dotaz. Ježišmarano, se mi to nechce otevřít. Tak už. Dobrý večer, mám dotaz k těm pohonným hmotám. Opravdu hrozí, že nebude nafty tolik, kolik bude třeba? Já jen jestli se mám pomalu připravovat na to, že přijde konec ohledně dopravců zavážející obchodní potravinové řetězce. To je chorá doba, opravdu. Pryč z EU a co nejdřív. Děkuji, Michaela Mělnicko. Tak opravdu hrozí, že nebude nafty tolik, kolik je potřeba. Já vycházím z těch informací, které zveřejňuje německý mainstream. A tohleto riziko je velice, velice, jak jste mohli v první části slyšet, samozřejmě vysoké. A pokud nebude, i kdyby byla nafta, pokud nebude jenom ten AdBlue, tak prostě ty kamiony nepojedou. A to je, myslím si, každému jasný. Takže ty úzký místa v těch dodávkách tak nebo tak prostě budou. Vladimíre? Já řeknu to jinak. Mm-hmm. Můžeme mrznout. Dá se to nějak přežít. Zatopíme si v kamnech, uděláme si díry do oken třeba. To je, jako to bylo za války. Ale
jestliže nebude benzín nebo to AdBlue na dopravní kamiony, které dopravují zboží, tak budeme mít hlad. A je to, já se obávám, že hladový člověk proto, aby se najedl, tak udělá všechno. Smrt hladem je hrozná. Tak ten člověk je poslušný a tam nás chtějí dostat. Abychom kvůli tomu, abychom se najedli, tak abychom byli poslušní, abychom se nechali totálně zničit a abychom potom přestali existovat jako samostatný stát. Oni z nás udělají nějaký region a odsoudí nás do role žebrajících nadávky, pokud prosadí ještě ty digitální platby, tak budeme naprosto poslušní otroci, protože kdybychom jenom jednou se ozvali, tak nám kliknou a umřeme hlady, pokud bychom i měli tady to jídlo. Z toho já mám strach. Je to jeden z nátlaků na porobení země. Mm-hmm. Je to skutečně tak. Co se týče digitální měny, tak ta by měla být vlastně nasazena v roce 2025. Do té doby by měly tyhle ty krize a já už tady tuším tak 2-3 měsíce často připomínám, že ještě přijdou z krizí nedostatku potravin a nedostatku vody. A pomalu, jak slyšíte, vážení posluchači, tak se k tomu blížíme. Tak samozřejmě tou digitální měnou a tímhletím vším si nás zotročí nepodmíněným příjmem. Vždyť konec konců ta Pekarová Adamová, vždyť ona na Primě řekla v té předvolební debatě, že dík je to úplně skvělej plán, že vláda v podstatě udělala to, že těm, kdo sice pracují, ale nemají peníze na pokrytí těch energií a na živobytí, no tak můžou si jít pro dávky na ten nějaký sociální úřad. Vždyť ona nám v podstatě říká to, o čem my se tady bavíme. A to je naprosto něco prostě skandálního a neuvěřitelného. Takže to jenom k tomuhle tomu. Tak, a jdeme na další zprávu. Dobrý večer, pane Chytro. Když se atomová elektrárna odstaví, tak to ještě neznamená, že při raketovém útoku nevybouchne. Aby nevybouchla, tak by se muselo z elektrárny vyvést palivo. Navíc odstavené jaderné palivo se musí chladit. To je jeden z důvodů, proč atomové elektrárny vede více vedení s rozdílnými napětími. Tomáš z Vysočiny. Tak já děkuji Tomášovi z Vysočiny, našemu posluchači, za tuto zprávu. A v podstatě já jsem tohle v té první části nastiňoval, když jsem hovořil o tom, že nepředpokládám vypnutí těch nebo odstavení těch elektráren z toho důvodu, že by mohly být tedy tím snadným a zdrcujícím cílem, protože přesně, jak Tomáš z Vysočiny píše, tak to palivo tam ještě dost dlouhou dobu zůstává. Tak. No a pan Štěpán tady řekl, že znovu obnovení výroby jaderné elektrárny mu trvá asi rok. Aha, takže to znamená, že pokud se ta jaderná elektrárna odstaví tak, aby opravdu, to znamená, že se vyveze nějaký to palivo, já nevím, já nejsem odborník, ale on říkal, že to není vůbec žádná sranda, že se něco vypne, jak to správně říkal ty, ale že to je dlouhodobá záležitost a než to znova rozeběhnou, že to trvá až rok. No a to je právě i ten důvod, proč v tom Německu ty trhy energetické šly do paniky, protože to začalo, nebo byl to jeden z těch důvodů, když tahle ta Scholzova vláda oznámila, že ty elektrárny povypíná, plus teda potom začali spekulovat nad těma posledníma dvěma, že je nechá jako takzvaný záložní elektrárny. Což já znovu říkám, že ponechat jaderný elektrárny jako záložní zdroje
nikdo v historii předtím nikdy neudělal, protože energetičtí němečtí experti jasně říkají, že elektrárny tohoto typu nelze pro tyto účely použít. Je to technicky nemožné. Takže uvidíme, já jenom doufám, že ti Němci, pokud by přišli nějaký příkazy od vlády, tak aby to nakonec nedopadlo jako v Černobylu. Protože tohodle, já po tom, co jsem četl ty zprávy, tak mám trošičku obavy. Ano, já jsem četl o Černobylu takový materiál, takovou knížku, jako, kde bylo vysvětlováno, já jsem těm odborným, tam byly odborné výpočty a já nevím, co všechno, ale vyplynulo z toho, že Černobyl vybouchl nekompetencí politiků, který toho šéfa té jaderné elektrárny nutili zrychlit ten náběh a tu výrobu přes únosnou míru, i když se tomu bránil, on to dostal stanickým úcholem a taky tam zemřel. Ono to potom vybouchlo. Takže to nebyla vina technická, ale politiků. Mm-hmm. A jinak, vážení posluchači, povídal jsem si soukromně s panem Vladimírem Štěpánem a domluvili jsme se, že on bude 28. září na té demonstraci, takže po 28. září se zavoláme a domluvíme si další pořad tady u nás na Svobodném rádiu, kde se můžeme i na tyto podrobnosti odstávky a znova zprovoznění jaderné elektrárny ptát. Tak to se budu určitě těšit na to vysílání i já, protože, jak říkám, je to postavený na hlavu a krásně si to přirovnal právě k té situaci, co byla v té černobylské jaderné elektrárně. Jinak, vážení posluchači, 608 065 958 je číslo, na které dneska můžete posílat svoje SMS dotazy a můžete na něj i samozřejmě volat. Určitě se na vaše telefonáty těšíme. Tak, co se týče ještě toho průmyslu, tak tady, nebo německý mainstream přinesl právě zprávy, že německý obchodní model je založený celý, ten německý obchodní model je založený na levném ruském plynu a že díky tomu se právě nyní hroutí. A nejvíce ohrožených je tedy, nebo nejvíce ohrožený jsou malí podniky a samozřejmě, že Česká republika ta díky tomu exportu bude zasažená taktéž. Proto já už bych se neobával takového toho strašení z české televize, že no vždyť náš export je do toho Německa a oni by nás mohli nějakým způsobem trestat. A ještě jednu věc, Zdenku, když si to vzpomenu, co tady nezaznělo. Mm-hmm. A co nezaznělo ani v tom interview, co si pouštěl. Mm-hmm. Já jsem četl zprávu na zahraničních, tedy alternativních webech, že německý koncern Bayer, ano, který zaměstnává snad asi 60 tisíc lidí, tak ten není schopen, podle té zprávy, co jsem četl, bez ruského plynu pokrýt svoji výrobní vůbec kapacitu ohromnou a pravděpodobně bude zavírat své některé podniky. A tady jsme u dalšího fenoménu, který nám tenhle ten problém přináší. Spousta podniků, nejen v České republice, ale i v Německu, nevydrží ten tlak a enormní nárůst cen zavře. Protože jsou to soukromí podniky, tak se zkrátka zavřou. Než aby to ty majitelé ze svých ušetřených milionů, miliard dotovali, no tak to radši zavřou. Mm-hmm. A my tady máme problém nejenom s tím,
že, a to se také o tom nemluví, že tady máme příliv migrantů obdobný v roce 2015, protože Erdogan je pustil, ale máme tady další fenomén, a to je enormní nárůst nezaměstnanosti. A to si neuvědomují ani mnozí čeští lidé, kteří si myslí, no tak já to nějak vydržím, nevydrží. Uvědomme si, kolik mladých lidí je závislých na tom, aby chodilo do práce kvůli hypotékám. Jestli si myslí, že kvůli nějaké krizi nebo kvůli něčemu jim ty banky odpustí splátky hypoték, tak jsou na omylu. Mm-hmm. Já jsem včera tady měl jednoho velikého podnikatele a bavili jsme se o tom, co nám tady hrozí, a on vyprávěl, že se bavil s jednou velkou bankou a té nějaké té potentátce, ženská to byla, tak říkal, no co budete dělat, až ti lidé nebudou mít na hypotéky. A teď poslouchejte, co odpověděla ta šéfová nějaké té banky nebo nějakého oddělení. Banka se stane realitkou. Mm-hmm. Chápete? Přijdou ty lidi všichni, přijdou o ty svý paráky. Mm-hmm. Protože nebudou mít na hypotéku. Vůbec se neřeší fakt nárůstu, enormnímu nárůstu nezaměstnanosti po celé Evropské unii. Ano, je to přesně tak. Vladimíre, my tady máme telefona, takže já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych vám zaprvé teda poděkovat za kvalitní zhánění informací a všeho okolo, co děláte pro lidi. A teď chtěl bych reagovat k tomu AdBlue. AdBlue se dávají do těch osobních aut. Je to kvůli tomu tlačení toho CO2 dolů, to, jak nařídila ta Evropská unie, tak už se to dává vlastně do nějakých těch větších automobilů, jako těch SUVček, nebo teď si třeba vzpomenu na BMW sedmičkové řady. No. Jezdím na autotransportu, tak tam to prostě vozíme to do těch autohausů a vím, že tam bývá už aj nádrž na AdBlue. A za druhé teď k tomu Černobylu, já jsem teda tu knihu teda nečet, spíš na pana Kapala. Já jsem tu knihu nečet, ale viděl jsem ten čtyřdílný serif dokument, co k tomu udělali. A tam bylo vlastně, ne, že by politici je tlačili do nějakého zvedání výkonu, ale oni je tam údajně tlačili do nějakých testů. Ředitel byl jako hodně chtěl u nich povýšit, tak to chtěl udělat hned. No a protože tam byly zatajeny nějaké informace o té technické závadě, že tam byla nějaká hlavice z nějakého křemíku nebo z čeho, co se do toho pouštělo, tak že to tam nějak potom chytlo tu reakci a pak to vlastně všechno takhle vzniklo a začalo pomalu odcházet a pak to řachlo. Mm-hmm. Dobrý, budu vás poslouchat nadále, ať neblokuju linku. Dobrý, děkujeme za zavolání. Zatím. Naslyšenou. Tak to připadne přes, nějak přeskakovalo, já jsem tomu vzhledem se špatně rozuměl. Tam to chviličku vypadlo, měl asi pan posluchač špatnější signál. On se ptal, směroval na tebe otázku, co se týče toho Černobylu, tak že tam šlo, že je tam tlačili do nějaký zkoušky a že potom jim tam na základě té zkoušky... Ano, to bylo ve zkuševním provozu, ano. Ten Černobyl vybouchnul ve zkušebním provozu a oni právě tlačili, a byl to nějaký ten politruk, nebo já nevím, jak se jmenovali ty straničtí velitelé tam v té oblasti, tak ho tlačili, aby nepostupoval přesně podle předpisu. Já jsem to nechtěl říkat takhle podrobně, ale aby nepostupoval pomalu podle předpisu, ale aby to dal do toho červeného rovnou nějakého. No a ona se tam rozjela ta reakce tak, že se to nedalo uchladit, nakonec se to vybouchlo tedy. Ale ten šéf toho Černobylu, ten se tomu spěčoval, tak podle té publikace se tomu spěčoval, protože viděl, že to je nebezpečné, ale oni mu to přesto nařídili, no a ono, když to bouchlo, tak on byl první, který zahynul. Takže
Tak díky, Vladimíre, a já rovnou přejdu k další zprávě, jestli se mi podaří ji otevřít. Dneska ten telefon trochu zlobí. Tak, dobrý večer, pane Chytro, ohledně nafty. V poslanecké sněmovně zaznělo, že ropu vůbec nekupujeme v Německu, protože česká rafinérie vlastní skupina Orlen a ta má sjednaný kontrakt přímo s Ruskem. Tomáš z Vysočiny. Tak o tom, že by měli přímo kontrakt s Ruskem, nevím. Poláci, stát, který nenávidí Rusko a první odmítal jeho prý na ropu. Nevím, musím to zjistit. Zjistím to, zeptám se pana Štěpána, ten to ví. Já vím, že přes to Polsko by měla téct ropa z Azerbajdžánu, jestli se nemýlím, ale podle toho, co uváděl Welt, tak Polsko ten ruský, tu ruskou ropu, stále odebírá a v podstatě proto chtějí Němci tu ruskou ropu odebírat od Poláků, aby ji nemuseli nějak odebírat napřímo. Tak nějak je to tam napsaný. Takže je to zase v podstatě je to úplně ten samý scénář, co s tím plynem. My budeme kupovat za veliký peníze 35x, 50x zvýšenou cenu nějaký zkapalněný plyn od někoho třeba z Kataru, který si to odveze, že nemá takový kapacity, koupí si ruský plyn, tamto zkapalnějí někde ve Vladivostoku, jsou zkapalňovací stanice a vozejí to tam Američani, už jsou tam tuď ten zkapalněný plyn a tady to za veliký peníze prodají nám, takže ale furt se jedná o ruský plyn, akorát, že my to platíme jako blbci 35x nebo 40x víc. Je to přesně tak a to samé vlastně budou dělat s tou ruskou ropou. Přesně tak. Jinak, Vladimíre, oni to zveřejnili, nebo nezveřejnili, český média, oni napsali jenom půlku, ale německý média zveřejnili tu zprávu celou, že Čína teďkon za poloviční cenu odebírá ruský plyn. No a Němci to doplnili ještě o tu druhou část, že oni ho zkapalňují a jako LNG ho teď nejvíc vozí do Evropy. Takže opět zkapalnělý LNG plyn, co bude, půjde do Evropy, tak bude opět ruský, naprosto zbytečně předražený plyn. Tak a jinak je tady jedna technická SMS-ka. Dobrý večer, jen technická. Po 21. hodině a 15. minutě až 21. hodině a 45. minutě jste se vypli a skočil tam předchozí program. Není to poprvé. Mirek Plzeňsko. Tak nevím, netuším, protože nám sem posílají posluchači SMSky a volají na ty aktuální věci, o kterých se tady bavíme. Tak já nevím, jestli se to někdy už stalo, Vladimíre, mně teda ještě ne? Mně se to až takhle nestalo, ale je to docela možné a já vám vysvětlím velice krátkosti jak. To vysílání teďka vede Zdeněk a to jde přes tisíce těch stanic, které přenášejí ten internetový signál do celého světa. A stačí, aby jeden ten provider, který v podstatě, kdyby si tam k tomu sednul, tak on ovládá ten svůj vlastní vysílač, kterým to šíří dál, no a on tam může s tím manipulovat. Protože mě stává velice často, že my v určité oblasti lidi volají, že strašně vypadává signál, ale je tam, já nevím, třeba 10 000 posluchačů a ty říkají to třeba jenom dva a ti ostatní říkají, že slyší dobře. Takže je to možná i tím providerem, a nebo to taky může být tím, že je nerestartovaný počítač a zůstala tam nějaký ten, ta smyčka nebo něco takového, to nevím, ale vím o tom, že ty provideri mají možnost nás totálně vypnout a pustit něco jiného v určité oblasti tedy.
Mm-hmm. Tak to je zajímavá informace. Já tady mám puštěný vysílací program taky, mm-hmm. i když nevysílám, takže to tady je vidět, že jo? To je vidět na všech těch vysílacích našich, protože máme propojené ty pořady od těch různých studií. A nemám tady jediný výpadek. Mm-hmm. A taky jsem ho nezaregistroval. Já taky ne, já tu křivku tady mám krásně bez přerušení, takže... Ano. Takže tak. Dobře, Vladimíre, čas našeho vysílání se přiblížil ke svému konci. Já bych ti chtěl moc poděkovat, že jsi si udělal na tohle společné vysílání čas, protože bylo opravdu velice plný informací, důležitých informací. A já se budu těšit, že si opět v blízké době to společné vysílání znovu zopakujem. Takže ještě jednou ti moc krát děkuju a vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím, přeji vám pěkný večer a samozřejmě my se uslyšíme u dalších pravidelných středečních zpráv. A dávám tedy závěrečné slovo Vladimírovi. Já si taky velice rád se sebou popovídám. Samozřejmě, až se domluvíme, tak můžeme ten pořad společný udělat. Je to pěkný, protože se doplňujeme informace z Německa, informace, co mám já. Takže mě se to taky líbí a jsem rád, že jsme takovouhle spolupráci studií navázali. Mm-hmm. A takže určitě jsme dneska nevysílali společně naposledy. Já se s vámi, vážení přátelé, taky loučím a my se uslyšíme při pravidelném čtení a teďka vám řeknu, že strašlivě naštvávám, Zdenko, to je jenom zajímavost, taková, strašlivě naštvávám mainstream a ty různý dezinformátory bijící, teda odhalující dezinformátory tím, že už čtu druhou knížku s ruskou tématikou jako na pokračování v neděli, protože po příběhu opravdového člověka se teďka čtu knihu Rudolfa Luskače Odkaz lovce tajgy a je to tedy český spisovatel, ale je to o ruské tajze a hrozně si mi dá, co si to dovoluju, že vůbec čtu něco s ruskou tématikou. A já to dělám na schvál. A děláš to dobře, když jsou naštvaný. Takže to je bylo ode mě všechno a díky, že jsi mě pozval do pořadu a ode mě je to taky všechno a dobrou noc. Tak jo, pěknou dobrou noc.